Milí studenti, dnes se dostáváme k základní rovnici pohonu. Uvažujme úplně nejjednodušší pohon. Ten se vždycky skládá z motoru a poháněného mechanismu. A dále budeme uvažovat, že tady máme otáčivý pohyb. To je v 99% případů splněno, jinými slovy vynecháme lineární motory a lineární pohyby. Takže budeme uvažovat klasický otáčející se hřídel. My víme, že pro tento případ musí platit analogie druhého Newtonova zákona, která nám říká, že výslednice všech momentů působících tedy na tento rotor se musí rovnat součinu J kráte D omega podle DT. Tak, ale pustme se teď do určování té výslednice momentů. Vy asi víte, že ty momenty, podobně jako úhlová rychlost, jsou veličiny vektorové. Já už jsem tady říkal, že to nechci zbytečně komplikovat vektory. Ty vektory leží vlastně v této ose otáčení, ale já pouze takto šipkou naznačím směr úhlové rychlosti. Ten je pochopitelně společný jak pro motor, tak pro to poháněné zařízení, proto tady volím odlišnou barvu. A další šipkou naznačím orientaci toho daného momentu vůči té úhlové rychlosti. To znamená, motor vyvozuje svůj moment, který označujeme jako hnací. Motor má tedy tendenci roztočit vlastně celou tu soustavu a proto hnací moment toho motoru je orientovaný ve směru té šipky úhlové rychlosti. Samozřejmě v tom pohonu existuje ještě další moment a to je takzvaný moment zátěžný. Ten pochází od toho poháněného mechanismu a je orientovaný standardně proti směru úhlové rychlosti. Znamená to tedy, že ten poháněný mechanismus má tendenci vlastně brzdit celou tu soustavu, no to je až na nějaké velmi výjimečné případy logické a jasné. Představte si, že poháněným mechanismem bude například odstředivé čerpadlo nebo lodní šroub. No tak ta čerpaná kapalina klade samozřejmě nějaké mechanické odpory a snaží se působit proti směru otáčení, snaží se ten pohon zpomalit. Takže ještě jednou opakuji, v pohonu máme dva základní momenty. Jeden je hnací, pochází od motoru, druhý je zátěžný, pochází od poháněného mechanismu. Standardní orientace momentu a úhlové rychlosti je tato. Asi sami vidíte, že výsledný moment, který na ten rotor bude působit, bude daný rozdílem hnacího a zátěžného momentu. To znamená, když budu modře kreslit výslednici, tak za předpokladu, že ten hnací moment je větší než ten zátěžný, tak bude takto orientovaný vlastně ten výsledný moment. Ten výsledný moment se také v literatuře velmi často označuje jako urychlující nebo dynamický. To znamená, že v technické literatuře se velmi často setkáte s označením MD. MD vlastně představuje rozdíl hnacího a zátěžného momentu a říká se mu moment dynamický. No a teď stačí poslední věc. Tento dynamický moment, jelikož je to vlastně výslednice všech momentů působících na tuto otáčející se soustavu, tak dosadit do té analogie druhého Newtonova zákona. Takže kde jsem měl před chvílí M, tak píšu MH méně MZ a dostávám výslednou rovnici MH méně MZ se rovná J kráte D omega podle DT. Tato rovnice se také označuje jako základní rovnice pohonu. Je to tedy rovnice popisující vlastně pouze mechaniku toho pohonu. Neobjevují se nám tady žádné elektrické veličiny. Jednotky jsou asi jasné. Silové momenty jsou v newtonmetrech. Moment setrvačnosti máme v kilogram metrech na druhou a musíme zdůraznit, že jde vlastně o moment setrvačnosti celé této soustavy. To znamená, že vlastně musíme vzít
moment setrvačnosti jak motoru, tak poháněného mechanismu. Možná víte, že dílčí momenty setrvačnosti, které jsou na společné ose, se sčítají, takže toto naše J by bylo vlastně součtem momentu setrvačnosti té černé části a momentu setrvačnosti té červené části. Tak, další, co tu máme, je D omega podle DT. Jak už asi víte, tak to má význam úhlového zrychlení. Jednotky jsou tady základní, omega je v radiánech za sekundu, čas jsou sekundy. Tady si uvědomte, že se objevuje časová derivace D omega podle DT. A jak jsem už tedy říkal, jde o úhlové zrychlení. Takže skutečně z této rovnice byste měli vidět, že to mh méně mz má význam momentu, který urychluje tu naši soustavu. Takže právě proto ho označujeme jako urychlující, nebo chcete-li dynamický moment. Tak, já jsem se tady zmínil o standardní orientaci veličin. Takže předpokládám úhlovou rychlost, hnací moment pochází od motoru a je ve směru úhlové rychlosti, zátěžný moment pochází od poháněného zařízení a má směr protiúhlové rychlosti. Zeptejme se, jestli můžou existovat nějaké výjimky. Takže moje první otázka zní, kdy se může obrátit hnací moment. Vy už byste měli vědět, že elektrické stroje mohou pracovat ve dvou režimech. A to jako motory nebo jako generátory. Teď záměrně nechávám stranou režim brzdy, který je velmi málo používaný a předpokládám, že mnohým z vás možná i neznámý. Ale představme si, že tento stroj převedeme do generátorického chodu, takže bude dodávat výkon na elektrickou stranu, no a ten výkon si musí odněkud brát, takže si ho bere z toho mechanického výkonu. No ale jestliže odebírám mechanický výkon, jestliže se mi obrátí směr toku mechanického výkonu, tak při dané úhlové rychlosti se musí obrátit směr momentu. Vzpomeňte na vzorec P se rovná M krát omega, kde jsme říkali, že mechanický výkon je součinem úhlové rychlosti a momentu. Takže vlastně obrácený směr hnacího momentu, který naznačím takto, připadá do úvahy v případě elektrického brzdění. To by se týkalo například tramvaje jedoucí z kopce, která tedy tím motorem brzdí a následně obrací směr hnacího momentu. Asi by bylo možné pro tento případ nějak přehazovat tady členy v té rovnici, to je ale velmi nešikovné a my se domluvme, že tuto základní rovnici pohonu si budeme pamatovat tak, jak ji tu máme a v případě elektrického brzdění tento hnací moment budeme uvažovat záporný. To znamená, při rozjezdu tramvaje vyvozují ty motory celkový třeba tažný moment 1000 Nm, při brzdění téže tramvaje budou vyvozovat minus 1000 Nm. Tím jsme velmi elegantně vyřešili problém s tím otočením momentu. Takže pouze u tohoto momentu otočíme znaménko. Podobná situace může nastat i u momentu zátěžného, čili moment zátěžný také může obrátit svoje znaménko, může jít tedy ve směru s úhlovou rychlostí a tady asi tušíme, že se to týká poháněných mechanismů, které budou mít tendenci tu naši soustavu roztočit. To jsou zdvihací zařízení, respektive alespoň velká část zdvihacích zařízení. Uvědomte si, že vlastně, když máte zdvihací zařízení, tak máte kladku a tady budete mít obecně dvě nějaké hmotnosti. Ano, většinou, když máme třeba kinematické schéma výtahu, tak tady je kabina s užitečným nákladem, to bude hmotnost M1 a tady máme protizávaží, které má hmotnost M2. A teď záleží na tom, v jakém vztahu jsou tyto hmotnosti M1, M2. Když tedy například pojedeme tímto směrem, čili kabina se zdvíhá, závaží se spouští,
No tak pokud bude to protizávaží těžší, než je ta kabina, no tak nám bude vlastně urychlovat tu kabinu, no a potom zátěžný moment obrátí svůj směr a bude to tento případ, který jsem naznačil, čili zátěžný moment, půjde ve směru úhlové rychlosti. Opět to vyřešíme stejným přístupem jako u motoru, to znamená, rovnici si pamatujeme takto, jak je, a pouze v tomto případě obracíme znaménko zátěžného momentu. Tady bych jenom dodal, že zařízení, která mají schopnost obrátit znaménko zátěžného momentu, čili tam, kde zátěžný moment může být záporný, se nazývají aktivní zátěže. A jsou to, znovu opakuji, zdvihací zařízení, a to ještě taková zdvihací zařízení, která tedy jsou schopna vlastně přenést ten výkon v obou směrech. To znamená, neobsahují mechanické součásti, které by bránily tomu přenosu mechanického výkonu. Tak, děkuji vám za pozornost.